Takže nazdar lidi, já vás vítám tady u druhého videa, ne u druhého, vlastně u čtvrtého videa na tomto kanále. A dneska tady budeme mít oby, ale budeme barvoslepí. Táhněte do háje, všichni pryč, chtěl jsem jít do ráje a nemám klíč. Takže co si dáme? Mod. Very easy, medium nebo hard. Je to pro only. Já si dám asi very easy. Nebo medium. Já si dám very easy. Takže takhle. Že budeme vidět černobíle. Teďka vidím svět barevně, když na to stopnu, jo? Hustý. Je tady 51 stage, to asi dneska nedokončíme. Nebo jo? Počkej, tak ještě barevně. Podívám se na vás, jak jste krásní. Podívám se na svět, jak je krásnej. Podívám se na vás, jak jste krásní. Vy nejste krásní. Vy jste škaredí. Dobrý, jdeme rovně. Ta je správná, zelená. My se nesmíme prostě dotknout červené barvy. Jo. Já už jsem to asi pochopil. My se prostě nesmíme dotýkat červené barvy. Takže tady je červená, takže to krásně obejdu. Tady je červená hnedka přede mnou. Tady je červená. Já už jsem to prostě pochopil. Ježišmarja s tabulkami. Tak, tady je červená, takže na tu pozor. Hnedka první je červená. Bum, bum. Dobrý. A tady je tady jsou žlutý koule. Kolik jich tady je? 2, 3, 4, 5, 6. A červená koule. Kdo by skákal na červenou koulu? Když se ten můžeš projít. Jo, takže jediná červená, jinak všude žlutý. Chápu, rozumím. Počkat, toto je taky červená, to nezvládnu. Bum. Bum, bum. Podívám se zase na svět, jak je barevnej. Na vás se podívám. Podívám se na červenou barvu, kde je a půjdu. Já už to vlastně ani tak poznám, kde je červená. Víte co? Já teďka udělám speedrun do 20. Já pokračuju. Může mě ta tabulka pořád přestat vyskakovat? Dobrý. Tady je zase... Nevím. Tady je to... něco. I believe I can fly. Tady je hacker! No nic. Doufám, že nás dneska nezahekuje, ale neměl by. Jo, my jdeme rovně. A já se nezastavuju, protože jsem prostě profík. Jsem prostě profík. Slyšíte mě? Já jsem prostě profík, já neumřu. Podívejte se, já prostě neumřu. Neumřu. Jak by tohle bylo možné, kdybych já... Jo, dobře. Jak by tohle bylo možné, kdybych já umřel? To je přece nemožné. Dobře, beru zpátky, až zas tak dobrý nejsem. I believe I can fly. Normálně týpek tady jede. Hubbly butterfly. Počkej, to je další Hubbly butterfly. Ty, dobře. Jo, ona má mráček. Tak dobrý, tak čau, čau, užívej si mráček. Užívej. Jdeme rovně. Speedrun do 50. Jsme v 50. Jupi,
speedrun skončil a tady už je magický Lucky Block. Já už chci vidět Barbie. Prosím, mám se dotknout. Nechte mě se dotknout. Tak budu černobílej a dohrál jsem to za skoro 9 minut. No nic a tady už asi nevím, co mám dělat. Rádio nerádiuje. To bude možná tím, že mám vyplý zvuky. Tady na Robloxu. No nic. Tak já už asi tady nemůžu nic dělat. Tak jo. Tak jestli se vám tady to video líbilo, tak dejte tady 5 lajků a natočíme druhý díl. A příště si dám extra hard. Dokud tady těch 5 lajků nebude, tak nic nenatočím. Tak nic neočekávejte z této hry, že budu barvoslepej. Tohle už znova neabsoluji. Končím tady s tím.